Letošní andělský večírek zakončil sérii oslav 20. výročí založení druhé nejmladší fakulty Univerzity Karlovy a stejně jako v předchozích letech akci pořádali studenti druhého ročníku marketingové komunikace. Přesvědčili se, že ani na trhu zábavy není lehké obstát. Nepovedlo se nám ze začátku prodat tolik lístků, jako jsme chtěli, takže jsme se dostali do určitého stresu a bylo to nepříjemné, protože jsme měli nasmlouvané kapely a celé průběhy příprav a prodeje lístků provázel jako doznačný stres. Tak a teďka potřebuji, abyste to otočili, abyste zpívali. Já vím, co chceš, já vám budu odpovídat. Hlavním tahounem programu byl bezesporu novopečený skokan roku českého slavíka Single X. Tak vzhledem k tomu, že to je andělská párty, tak jsem si říkal, že bychom měli mít nějakou písničku v andělech. A vzhledem k tomu, že žádnou nemáme, tak jsme napsali speciálně pro dnešní večer písničku Anděl. No a aby to nebylo líto těm čertům, tak jsme napsali ještě jednu písničku o čertech, čert názvem. Aby nikdo nezapomněl, že jde o andělskou párty, vystřídala show na pódiu právě andělská přehlídka. Nejkrásnější anděl studuje sociální politiku. Celý večer zakončila koncertem skupina Praha Konspiraci. Anděl s nejkrásnějšími křídly dostal svou odměnu a 20 let fakulty a svátek svatého Mikuláše slavili studenti až do časných ranních hodin. Pro studio RTL Václav Ferebauer a Simona Beránková.